Vážená poroto, milí posluchači, vítám vás u mé videoprezentace, která se bude zabývat tématem motivace a stresu u sportovců v době pandemické situace. Jmenuji se Veronika Korvasová a studuji závěrečný ročník na Purkyňově gymnázium ve Strážnici. V mé obhajobě uslyšíte, jaké byly mé cíle, dále vám řeknu základní informace o motivaci a stresu a zbytek mé prezentace se bude týkat toho, jak probíhala má praktická část. Předem bych chtěla poděkovat panu profesorovi Michalu Jamnému za konzultace při teoretické i praktické části a drahocené rady při jejich zpracovávání. Dále paní profesorce Janě Hálkové za pomoc při důležitých přípravách na tuto soutěž. Důvodů, proč jsem si toto téma vybrala, bylo hned několik. Pandemie je téma, se kterým se poslední dva roky setkáváme v podstatě každý den a všechny nějakým způsobem ovlivňuje. Já jsem si vybrala skupinu sportovců, protože k této skupině lidí mám ze všech nejblíže, protože sama jsem dlouhodobou sportovkyní. A já, stejně jako všichni ostatní, jsem si touhle nelehkou dobou musela sama projít. Proto mě zajímalo, jak na to sportovci nahlížejí. Ztrácejí motivaci? Je to pro ně velké stresové vypětí? Co je nutí sportovat přes všechny restriktivní opatření? Toto jsou otázky, které jsem si na začátku mé práce položila. Cílem této práce bylo zjistit, jak sportovci vlastně nahlíží vůbec na pandemii, jako na promrhaný čas nebo jako na možnost si psychicky i fyzicky odpočinout. Na začátek si řekneme něco krátkého o motivaci. Tak slovo motivace pochází z původního latinského slova movere, což v českém překladu znamená hýbati se nebo pohybovati se. Motivace znamená souhrn všech našich vnitřních i vnějších podnětů, které nás vedou k určitému chování. Základním dělením motivace můžeme rozdělit na dva druhy, na motivaci vnitřní a na motivaci vnější. U motivace vnitřní se většinou jedná o drobné okamžiky z dané aktivity. Příkladem může být atlet, kterému se povede dobrý a rychlý start, díky kterému později vyhraje závod. Naopak motivace vnější, tak příkladem může být fotbalista, který hraje fotbal a ne tak proto, že ho tento sport baví a naplňuje, ale spíše proto, že by chtěl získat vysokou finanční odměnu. Ale vždy se nemusí jednat pouze o finance, také o uznání u rodičů nebo například u trenéra. Správný sportovec poté musí poznat, kdy daný sport dělá proto, že ho vnitřně naplňuje nebo proto, že z toho něco má. Aby mohl být sportovec vůbec úspěšný, musí být poměr těchto dvou motivací v rovnováze, aby jedna zbytečně nepřevyšovala tu druhou. Druhá část mé teoretické části se zabývala stresem. Slovo stres pochází z původního anglického slova stres a dá se přeložit jako napětí nebo zátěž. Z psychologického hlediska lze stres chápat jako stav nadměrného zatížení či ohrožení. Jednoduše řečeno, stresem lze chápat reakci organismu na podněty a situace jak vnějšího, tak vnitřního prostředí. Opět se stres dá základním dělením rozdělit na dva druhy, na dobrý stres a na špatný stres. Dobrý stres, neboli eustres, může být situace, kdy je sportovec zdravě vystresovaný, například před startem svého závodu. Jedná se o stres, který v jedinci přetrvává po dobu kratšího časového úseku a ve většině případů po ukončení závodu nebo zápasu také odezní. Příkladem špatného stresu by mohla být situace, kdy sportovec je v době závodu pod velkým stresovým vypětím, ale ani po dokončení závodu ho stres neopouští. Například kvůli tomu, že neví nebo nestíhá pondělní školu připravit se správně, jak by měl. Na závěr mé teoretické části jsem si vybrala tři teorie sportovních psychologů, ze kterých jsem následně vytvořila 6 hypotéz do mé praktické části, o kterých si za chvíli něco povíme. Výzkum probíhal dotazníkovou metodou, neboť tento způsob sběru dat se mi jevil v dané situaci jako nejvíce efektivní. Dotazník byl respondentům k dispozici v elektronické podobě v první polovině ledna roku 2022. A do dotazníkového šetření se mi zapojilo celkem 55 sportovců z celé České republiky. Tady můžete na grafu vidět vlastně, o jaké druhy sportovní činnosti se přesně jednalo. Tak nejvíce mi odpověděli kolečkoví a ledoví rychlobruslaři, protože z oblasti z tohoto sportu znám nejvíce sportovců. Dále se jednalo o atletiku, cyklistiku, moderní a sportovní gymnastiku, dále lyžování, jachting, triatlon nebo horská cyklistika. Co se jednalo o ohledně těch kolektivních sportů, tak to byly zejména fotbal, florbal, volejbal, hokejbal nebo házená.
Má první hypotéza se zabývala tím, jaký dopad měly výpadky tréninku na psychický stav sportovce. Zde se muselo brát v potaz, zdali došlo vůbec ke snížení nebo naopak z navýšení z tréninku během pandemie a jaký dopad to potom mělo na respondenta. Celkově ke snížení tréninku nastalo u 22 sportovců, z toho se u 21 zhoršila i psychická naladěnost. Nejčastěji se poté objevovaly emoce jako smutek, zoufalství nebo nešťastnost. Má druhá hypotéza se zabývala myšlenkou, pokud tedy došlo ke zhoršení psychického stavu, mělo to spíše větší vliv na kolektivní sporty? Jednoduše ano, mělo. Zhoršení psychického stavu se týkalo hlavně kolektivních sportů, když celkem 13 dotázaných se u 8 zhoršil psychický stav. Takže to postihlo více než 50% respondentů. Také lze podotknout, že 2 ze 3 vůbec během pandemie netrénujících respondentů byly právě z oblasti kolektivních sportů. Má třetí hypotéza se zabývala problémem, zdali negativní vliv na výkon sportovce byla spíše míra nejistoty nebo spíše chybějící motivace. 21 dotázaných uvedlo, že během pandemie se jejich kondice a výkonnost zvýšila, u 14 zůstala stejná a naproti tomu u 20 respondentů se jejich kondice zhoršila, než byla před pandemií. Má čtvrtá hypotéza se zabývala myšlenkou, co mělo na sportovce větší vliv, zdali kontakt se sportovním týmem nebo samotné konání závodů. Celkem 9 z 20, u kterých se nastalo zhoršení, uvedlo, že jsou pro ně důležitější závody. Naopak 15 respondentů poté uvedlo, že jsou pro ně důležitější přátelé nebo sportovní tým. Zatímco u těch, kde došlo ke zlepšení, tak 16 odpovědělo, že postrádají spíše závody a naopak 17, že postrádají spíše přátelé. I když téměř všichni postrádali kontakt se svým týmem, tak rozhodující roli z hlediska výkonu především sehrála motivace v podobě právě závodů. Má předposlední hypotéza se zabývala myšlenkou, jak velkou roli sehrála rodina k tomu, aby zůstal jedinec déle motivovaný. Příjemným zjištěním bylo, když tato hypotéza vyšla jako pravdivá. Kdy 12 respondentů uvedlo, že během pandemie byli motivováni hlavně svým okolím. Z toho se u 9 celková výkonnost zlepšila, pouze u 3 se výkonnost zhoršila. Pokud to porovnáme poté s celkem, kdy se 22 respondentů zlepšilo a 20 zhoršilo, tak potom statisticky lze vidět kladný vliv podpory svým okolím. Má poslední hypotéza se zabývala myšlenkou, zdali nám pandemie přinesla něco dobrého nebo pozitivního. 25 respondentů uvedlo, že pro ně pandemie nebyla nijak užitečná. Ti, kteří zastávali tento názor, tak pouze u 4 došlo ke zvýšení výkonnosti během tohoto období. Velmi nečekaný zvrat jsem postřehla tehdy, kdy 3 respondenti přiznali, že si během pandemie uvědomili, že sport pro ně rozhodně nestojí na prvním místě a raději by se věnovali svým jiným koníčkům. Z výzkumu vyplynulo, že pandemická opatření vedla ke snížení počtu tréninků ani ne u poloviny dotázaných respondentů. Uvedený vztah se projevil i u výkonnosti v průběhu pandemie. Zatímco u celkového počtu respondentů byl počet těch, jejichž výkon se zlepšil a těch, u nich se výkon zhoršil, poměrně srovnatelný. U kolektivních sportů se zlepšení týkalo pouze 30%, což se jednalo o 4 z celkových 13 sportovců. Výzkum zde ukázal 2 pozitivní momenty, které pravděpodobně měly vliv na zvýšení motivace a výkonnosti během pandemie. První byla motivace v podobě působení našeho okolí, zejména naší rodiny a blízkých přátel. Druhým poté bylo možné budoucí konání sportovních akcí. Ze šetření plyne, že i když dochází k zavádění restriktivních opatření, nemusí to nutně mít přímý dopad na výkonnost sportovce. Důraz by tak měl věnovat udržování kontaktu jak mezi sportovci, dále mezi trenérem. Na závěr bych chtěla říct, že bych mohla své dotazníkové šetření rozšířit i mezi sportující veřejnost. To jsou lidé, kteří sportují, ale ne pod nějakým sportovním svazem nebo klubem. Má práce by mohla být poskytnuta také do sportovních oddílů a klubů jako zamyšlení pro trenéry, aby si uvědomili, že i ten nejlepší sportovec je pouze člověk a někdy může procházet si velmi těžkým obdobím, se kterým se často nesvěřuje. Trenér by měl být hlavně v době vrcholových akcí morální podporou sportovce. A tímto se dostáváme do závěru mé práce a tím bych vám chtěla poděkovat za vaši pozornost.